Kdo znáte Annu Marešovou? Pár lidí. Tak to je vlastně dobře, že ji neznáte, protože máte spoustu teďka čerstvých možností, informací, jak ji poznat a jak taky sdílet její příběh, který je ohromný. Ještě, než se něco zeptám, tak něco málo k těm tvým úspěchům. Tolik času úplně nemáme, takže já neřeknu asi úplně všechny, prosím tě. Já nejdřív řeknu, že moc děkuju za pozvání a děkuju Ivance, že mě pozvala a moc jí blahopřeju k tomu představení a těším se na něj moc. Ivanka nás určitě slyší, takže to určitě zahřeje. Ty jsi vystudovala produktový design, ke kterému se dostala trošku úplně oblikou, o tom ještě budeme mluvit v Ústí nad Labem. A protože ti to nestačilo, tak potom ses dala dál na design na University of Derby v Anglii, taky o tom možná potom budeme ještě mluvit. No a už během studia si získala poměrně hodně cen, a to jak národních, tak mezinárodních. A to hodně znamená opravdu hodně, protože jich je 18 těch cen. A některé z nich jsou opravdu hodně významné, například Anna získala Red Dot, což je podle mě jedna z těch úplně nejvýznamnějších designerských ocení, který můžete získat, kde se vybírá z více jak 5000 produktů. A Anna všechny převálcovala a vyhrála to s jedním svým návrhem, takže tomu tím mimochodem moc gratuluju, protože to je ohromný úspěch k Red Dotu. Děkuju, tak už je to nějaký rok dozadu, ale... Jedna z těch cen tak byla už v rámci tvé bakalářky a to mě taky fascinovalo mimochodem, protože nevím jak vy, ale moje práce bakalářská se mohla nazývat prací pouze z toho, že jsem dostal ten titul. Ale jinak rozhodně to nebyla práce, na kterou bych byl hrdý a ty už si v rámci bakalářky odvedla skvělou práci. Takže už to poměrně hodně o tobě vypovídá. Potom v rámci diplomky, tak už si zakládala vlastní značku, které se věnuješ doteď. No, tak ono to bylo tak, že jsem tu značku založila až potom, ale ten produkt už jsem dělala jako diplomku, no, což mám to říct, co to je? Jasně, určitě. Tak jsou to intimní pomůcky pro ženy, které tady pak můžu ukázat a můžete si je pak osahat v pauze. A vlastně ta bakalářka, co jsi říkal předtím, tak je úplně jiný projekt, to byla Tramvaj pro Prahu, takže já se pohybuju v designu, ale mám takový různý, takový celá jako rozsah, no. No a to není ještě všechno. My se potom ještě v rámci debaty dostaneme k tomu, že teďka se věnuješ ještě úplně, nebo teďka čerstvě se budeš věnovat ještě úplně jinému odvětví, které s intimními pomůckami taky nemá vůbec nic co dočinění. No ale k té tramvaji to má blízko. K té tramvaji to má blízko, to je pravda. Zároveň to mě překvapilo, že jsi zastupovala Tata Boys. No to byla moje první práce, protože já jsem ještě úplně na začátek, musím říct, že já vůbec jsem nestudovala žádnou střední školu výtvarnou, nebo tak, já jsem knihovnice, což je vlastně zajímavý. A všichni se tomu jako smějou, že jak to má blízko k designu, ale já myslím, že ten design je hodně o takovým, jak to říct, já třeba mám takový, já nevím, možná až profesionální deformaci, já musím všechno takhle urovnaný mít, jo. A vlastně ty knížky taky jsem strašně ráda rovnala, už jako dítě do úmoru jsem rovnala podle velikostí, podle barev. Takže mám pocit, že ono to je jedno, jako jestli člověk je knihovník nebo designer, ono to spíš tak nějak máš v sobě a pak vlastně k tomu designu tady to rovnání se docela hodí. Já si myslím, že se tomu říká obsadně kompulzivní porucha, jestli se nepletu. No já jsem to nechtěla úplně říkat, no už to řekl. No, každý máme něco. No. Ano, přesně tak, každý má něco. Mimo to, že jsi zastupovala v kultuře Tata Boys, tak se ještě podílela na letních Shakespeareových slavnostech, což je v kultuře, to je aspoň blízko těm Tata Boys, ale od designu taky poměrně daleko. No já jsem právě po té knihovnické škole dělala produkci a vlastně zastupovala jsem Tata Boys, to byla moje první práce, což bylo strašně jako wow pro mě. A pak jsem se přes různý produkční projekty dostala až na ten hrad. jsem dělala ty Shakespeareovské slavnosti a to už jsem dělala jako v úzovkách brigádně jako ke škole, no, že jsem musela pracovat a chodit do školy. No. Ale já vlastně neumím vůbec přijímat komplimenty, jak mě tady strašně chválíš, tak já furt jsem tady zajíždím do té židle. Já tomu pocitu naprosto rozumím. Tak se pojďme bavit o těch projektech, Bude to jako takové psychologické cvičení pro tebe, že jsi skvělá, tak se nech pochválit. Poslední dva slibuju, jo, poslední dva úspěchy. Pracovala pro prestižní značku Lasvit a to z mého pohledu, nevím jestli ji znáte, ale Lasvit patří opravdu jako k designerským světovým špičkám. Jsem hrdý, že to je česká firma a ty jsi pro ně pracovala, jak jsi s tomu dostala? No to bylo po škole, jsem dostala vlastně nabídku, je to taky zajímavý, protože
Já jsem měla jít pracovat do Londýna a už jsem měla hotovou tu diplomovou práci, to jsou ty intimní pomůcky pro ženy, můžu říct ten název Whoop-de-doo, je to takový krkolomný, ale pro anglicky mluvící je to velmi zábavný, jsem zjistila hlavně pro Američany. No a tenkrát jsem dostala za to národní cenu za design, což mě překvapilo, protože přeci jenom to je erotika a tam seděli profesoři v té porotě a tak jsem byla překvapená, no ale vlastně v tu dobu už jsem nastupovala do Lasvitu, dělala jsem pro ně v Čechách a měla jsem odjet za půl roku do Londýna. No a já jsem to nakonec odřekla a řekla jsem si, že zůstanu v Čechách a založím si svoji značku. A tak byly to dvě takové cesty, no, tak jsem si zvolila, nevím, jestli lepší, ale už to nevrátím, zvolila jsem si tuhle a asi to je dobře, protože já jsem tam dělala z těch věcí jako hodně a nebyla jsem, že ten design jenom ještě, když se dostaneme jenom k tomu produktovému designu, tak ono to není jenom o tom obrázku. Já jsem strašně ráda i u toho, když se jde do té výroby, proto jsem založila svoji značku, je to česká značka a vlastně spoustu činností, které tam teď dělám, tak vůbec nesouvisí s designem, protože musím řešit celou firmu, řeším výrobu, ale vlastně mně to přijde fajn, protože si ten produkt pohlídám úplně od první čárky až po to, co když přijde zákazník nebo zákaznice k nám, tak vlastně vím, že ten produkt jsem dělala pro ně a ne pro klienta, který má tisíce nějakých jako představ, jak by to mělo být. Já mám taky tisíce představ, ale ta cesta k tomu zákazníkovi je vlastně přímá. A v tom Lasvitu já jsem často ani nevěděla, jestli ty světla, že Lasvit vlastně dělá nádherný designový svítidla a vlastně plastiky skleněný, tak jsem často ani nevěděla, jestli to do realizace, protože tam se dělalo těch věcí tolik, že já jsem se to třeba dozvěděla až půl roku potom. A vlastně jsem si říkala, že pro mě je lepší, to je takový přísloví, lepší dělat jako rok jeden produkt, než udělat prostě 100 produktů za 10 dnů. Takže jsem se rozhodla jít touhle cestou. Chápu, já si myslím, že si určitě šla dobrou cestou, protože dělat na svým a ještě takhle úspěšně je to nejlepší, co se může stát. No a poslední, co jsem chtěl říct, kromě toho, že založila značku s intimními pomůckami, tak založila se vlastní designerské studio Anna Marešová Designers. Mě by zajímalo, jak to stíháš. No, Den má 24 hodin. Já vím, no, tak je to, jako by měla se, jako přiznám se, že věnuju té práci hodně času, věnovala jsem hodně času práci a když jsem si to nemyslela, furt jsem si říkala, že vlastně to tak není, okolí mi říkalo, to jednou prostě to nemůžeš vydržet tohle, tak se mi to fakt stalo a je to 2 roky, kdy jsem teda pocítila už úplně takový zlom, kdy jsem fakt nemohla a zrovna to bylo v době covidu a říkala jsem si, že musím teda fakt už někam odjet a odjela jsem na 3 týdny na Kostariku. Bylo to proto, že tam moje kamarádka žije a protože se nikam jinam tenkrát nedalo letět. Jo. A musím říct, že by bylo tak jako trošku nepříjemně, že jsem říkala, nikdo nikam nejezdí, já jsem teď odjela. No a já jsem byla vždycky zvyklá odjet prostě na dovolenou a po 3 dny spát, pak se probrat a zase už to zase jde. No a já jsem tam byla už 2. týden a bylo mi furt hrozně blbě a teď tam byly krásný, jako barevný prostě palmy a ptáci, zvířata a já jsem to viděla, ale vůbec jsem nic jako nebyla schopná cítit. Já říkám, já to vůbec nejsem schopná vnímat, já jsem asi úplně už to nějak přepálila teda. No a pak jsem se tam potkala s kamarádkou a tam když mě viděla, říká, hele, ty tady budeš muset být do té doby, dokud ti nebude dobře. A tím, že byl lockdown a já mohla pracovat vlastně online, tak jsem tam byla skoro 4 měsíce. A už nikdo nevěřil, že se teda vrátím, já teda taky chvílema ne, ale vlastně tím, že mi tady nic jako neutíkalo a všechno se dělo jakoby v tom onlineovém světě, tak jsem neměla pocit, že něco promeškávám, ani jsem vlastně nic nepromeškávala. Takže jsem si to mohla dovolit. A musím říct, že to nebylo jako, že člověk po těch 4 měsících, jakože 10 let jedete a za 4 měsíce jste v pohodě. To tak úplně nefunguje. Je to tak, že to spíš nastartovalo nějaký proces a furt v tom procesu jsem a musím se jako hlídat, musím hodně dbát na to, co jim, že jim pravidelně a musím si dávat nějaké jako vypínání a teď vlastně už jsem zase teď jela hrozně dlouho, minulý týden mi zavolala kamarádka ze dne na den, abych jela
s ní na Zanzibar, že jí vypadla jako kamarádka, že je nemocná a to bylo minulou středu a já říkám, já nemůžu, já mám strašně věcí, teď nemůžu. No a to mi zavolala ráno a večer jí říkám, hele, já jsem si koupila letenku, jedu. Takže já jsem včera ještě byla na Zanzibaru. takže se to dá stíhat. No. Wow. Takže to jako bylo toho, říkala jsem si, takhle jsem to ještě nikdy neudělala. Mám tady kolegy z práce, tak těm jsem to tady až odcházel ve středu a říká, tak se zítra uvidíme. A já jsem mu ráno jenom psala, hele, já jsem v Amsterdamu, prosím tě, všechno jinak. takže nějak se to dá stihnout, no. Ale musíte do toho ten odpočinek prostě vecpat, no. Což je občas dost těžký, já to je to sám hrozně znám. těžký, je to hrozně těžký a fakt jako kdybych neměla kolem sebe lidi, kteří mi to fakt nakážou. Já jsem zase hrozně poslušná. Mě když někdo to pak už nakáže, řekne už musíš, tak já už to udělám, ale musím to mít nakázaný. Fakt? No. Se mi nějak nechce věřit za tu chvilku, co tě znám. Mně připadá, že taková střela, která prostě si jede tu svoji linku a nenechá se v ničeho kecat. No ale když tě blbě, tak si necháš do toho kecat. Jo, to chápu, no. Pokud jste viděli propagaci dnešního představení, tak tam byla jedna otázka. Co mají společného tramvaj a vibrátory? Napadlo vás někoho něco? Prosím? Ano. Já jsem se totiž zamýšlel poměrně dlouho, fakt jako nekecám. Pak jsem tím si trošku lámal hlavu, no a napadlo mě pár důvodů, ale myslím, že ani jeden z nich to nebude. Napadlo mě, že při troše představivosti ten tvar se dá jako připodobnit. No, dobře. Tak... No, potom ale lanovka nebude vypadat jak vibrátor. Potom, když obojí jede, tak to vibruje. Když dojde elektrika, je to fakt blbý. Používají to ženy, ale i muži teda. A poměrně... To taky sedí, ale pozor. Prosím? To taky sedí, no. No jasně, to sedí. No. A poměrně rychle to dostane člověka tam, kam chce. Já jsem chtěla něco říct a to by bylo blbý. Nic víc mě nenapadlo, povídej, co je? To nesmí být trafik. A to ano. Ale to už jsme humorem jinde. Nesmí být zácpa, to je fakt, no. Ale... To nechtěla říct, ale děkuji, že jsi to řekl za mě. Jak už jsem říkal, ani jeden z těch důvodů to není. A protože mi to fakt vrtá hlavou, tak prosím tě, co má společného tramvaj a vibrátor? Z mýho pohledu, když to vemu, to, jak to dělám já, tak já říkám, že vlastně to je jedno, jestli dělám tramvaj nebo vibrátor, protože obojí musí dobře vypadat a fungovat. Takže já vlastně k těm věcem, že se mě občas ptají novináři, jak je to možné, že dělám to i to, že většinou třeba designéři se specializují na sklo, ale mě jako obecně baví vlastně průmyslový design, což znamená, že prostě ten výrobek je vyrobený, takže se jich pak vyrobí tisíce, že to není nějaká kusová výroba. A pak mě zajímají vlastně mimo jiné, mě to zajímá hrozně moc, ale fakt ten den má 24 hodin, takže jako já bych toho chtěla stihnout ještě víc, ale to už nejde. A pak mě zajímají kolejové vozidla nebo hromadná doprava. Nebaví mě auta, mě baví starý auta, to mě baví, ale nový auta, to úplně jiná disciplína, takže mě baví hromadná doprava, no. To je zajímavý, protože já, když jsem si představil tu tramvaj, kterou si navrhla T9 Coupé, nejsem znalec, jenom jsem to nastudoval. No, vidíš to ještě k tomu všemu. Fakt to není mušálek kávy tramvaje zrovna. Tak jsem si představil, že by to měla být především jako mužská záležitost, vyvíjet design tohoto typu. Jsem úplně mimo? Tak asi v tomhletom, obecně v tom designu, protože on je to docela technický obor. Já neříkám, že to je jenom jako umělecký, někdo jako to má spíš jako, že to je jako, někdo třeba se věnuje art designu, což je vyloženě už jako o nějakých solitérech, ale ten průmyslový design bych řekla, že je jako asi víc mužská disciplína a samozřejmě potom, když já jsem v těch dílnách, tak třeba když jsme dělali to T3 Coupé, což teda je to jako tramvaj, která vychází z tramvaje T3, to asi všichni znáte, taková ta stará tramvaj, ty ne, ale myslím, že tady jo. Ty máš T9, což neexistuje podle mě, ale že dobře. To mi opravuje věci v telefonu. Máš 69 třeba. Ano, tu znám. Tak to bylo vlastně zadání od dopravního podniku, aby chtěli výletní tramvaj pro Prahu, která bude vycházet právě tady z té T3, což je
tramvaj, která byla navržena koncem 50. let, začátkem 60. už tady jezdí doteďka v nějakých obměnách, ale je to jenom jeden kus a má vlastně celou tu zadní část otevřenou, je to vlastně takový, oni chtěli kabriolet nejdřív, pak sami zjistili, že to nejde, protože tam je ten pantograf a jiskry a tak, takže to má střechu, ale má to zadní otevřenou část těch dveří, nebo vlastně dveří, tam nejsou dveře vůbec těch oken. A já jsem ji udělala takovou, protože František Kardaus, to je architekt té tramvaje, tak jsem si říkala, že to právě pojmu jako poctu Františku Kardausovi a ta tramvaj je udělaná jako starý právě auta, takový oldtimer, takže je modrá, možná jste, jestli jste z Prahy, tak jste ji možná párkrát viděli, nebo jste si někdo i jel. Dá se pronajmout a je vlastně modrá, má na sobě metalízu, úplně takový jako luxusní vůz a uvnitř ona je taková jako světloučka, což bych normálně do běžného provozu nedala, ale tím, že to je na pronájmy, tak oni jakoby hodně udržou, takže je to možný ji udržet v takovéhle kondici a ona působí trošku jako loď, takže když s ní jezdíš takhle v létě tou Prahou, tak je to takový příjemný, no. Tak. Tady vidíte dvě věci. Za prvý, že tomu fakt rozumí, že je skvělá, a za druhý, že je fakt ukecaná, jak jsem říkal. Já jsem ti to říkala v té kavárně, no. Mě zajímají samozřejmě všechny tvoje úspěchy, ale mě zatím nehledej, zůstanou těch intimních pomůcek, jestli ti to nevadí. No a tam jsem chtěla říct, že když jsem chodila do těch dílen, tak tam byli samý chlapy a jediná žena byla na lakovně. Ale bylo to skvělé, s ní se vždycky dalo na všem domluvit hrozně rychle, to bylo zajímavé. To jsem chtěla říct. Už můžeš mluvit, jo, děkuju. Veškeré své intimní pomůcky, teď teda myslím konkrétně teda vibrátory, teď o kterém budu chvilku mluvit, tak vyrábíš a vyvíjíš v České republice. Což je krásný, za to moc děkuju. A mě by zajímal ten postup toho vývoje. A konkrétně ta část testovací toho vývoje. Protože všechno si dokážu představit, ale to testování mě furt nějak nalezlo do hlavy. Jak to probíhá? Jako děláš normálně kvalitativní výzkum nebo nějaký focus grupy? Když se dělá ten nový produkt. No, konkrétně ten vibrátor teda bych prosil. Taky vibrátor. Protože u každého tady jsou venušiny kuličky, menstruační kalíšek a vibrátor. Jasně, vibrátor. Tak já začnu kuličkama, můžu? Určitě. Já jsem, že ty kuličky slouží na posílení pánevního dna. A já jsem jako diplomku navrhla kuličky, vibrátor a vibrační vajíčka a pak, když jsem se rozhodovala, že půjdu do výroby, tak jsem začala těma kuličkama, protože oni jsou skvělí, tak jsem říkala, na posílení pánevního dna a je to vlastně něco mezi erotickou pomůckou a zdravotní pomůckou. Takže jsem na tom spolupracovala s gynekoložkou, s Petrou Vrzáčkovou a tenkrát jsem právě řešila, že jsem měla peníze na jednu formu jenom, protože ty formy jsou strašně drahý. Všechny kamarádky si zařizovaly byt, já jsem si vzala spoření a začala jsem dělat formy na kuličky. A věděla jsem, že můžu mít jenom jako jednu velikost, protože si nemůžu dovolit mít víc velikostí. A říkám si, to, a kdo mi pomůže jako s tou jako mainstream velikostí? Já nevím, jako. A říkám, tak gynekoložka vlastně, že jo. Takže jsem se potkala s tou Petrou, teď ona mi navedla na nějaký rozměr, já jsem udělala prototypy, pak jsem tam k ní přinesla, ona to koukla a udělala mi tu škálu. A tenkrát já si pamatuju, že jsem vlastně takový to, jak se člověk neví podle čeho rozhodnout. A bylo tam, že to může mít 31, 32 nebo 33 mm průměr. A mě tenkrát bylo 32. A já říkám, tak to udělám 32. Ale já jsem se trefila a je to mainstream jako velikost. Takže takhle probíhaly kuličky. Pak jsme třeba dělali těžkou verzi, to zase mě oslovila Gaja Poupětová, sex coachka, která přišla jednoho dne, říká, hele, ty kuličky jsou super a nemohla bys udělat ještě těžší, protože ona furt posiluje. No a tam... A já říkám, že oni fakt jsou, já říkám, čím jsou jako těžší, tím víc posilujete, takže ty nejtěžší, takový jak s tou Gajou, tak ty už jsou černý, pak jako vám je můžu ukázat. A já jsem říkala, ty už jsou fakt jak čínka, protože ty mají 102 gramů a to fakt je velký už jako rozdíl. A tam jsem právě udělala taky prototypy, udělala jsem i pro sebe, pak jsme se týden neviděli, pak jsme se potkali po týdnu, řekli jsme si vyhodnocení a fakt jsme se sešli na těch jedněch, který právě mají tu těžší kuličku dole, nahoře mají tu vibrační. A takže takhle byly kulička. Teď k tomu vibrátoru, tam jsem měla testerku na to, což bylo zajímavé, protože... Se ti hlásilo asi hodně lidí, že, na výběrko? No já jsem nikoho nehledala, no, takže hlásili. Ne, ale s tou Ali jsme se, že ona vlastně píše recenze na všechny možné erotické pomůcky.
A vlastně mi to přišlo fajn mít někoho, jsem chtěla říct kruce, ale to zní blbě. Někoho, kdo mi pomůže vlastně to otestovat, taky, abych to nebylo jenom na mě. A vlastně tam jsou, ale ty se směješ, ale tam je spousta takových věcí, které vlastně my jsme museli i s těma vývojářema vlastně řešit, třeba odezva těch buttonů. Tam jsou vlastně ty spínače, ty tlačítka, co tomu říká. Děkuju. No, pohodě. Jsem trošku unavená dneska. Tlačítka. A vlastně kluci vývojáři říkali, po jaký době mají mít třeba odezvu, jo? Že když se jich dotknete, za jakou dobu mají naskočit. A vlastně tady jsou 3 módy, protože ten vibrátor, a to ukážu, je krásně flexibilní. On je totiž jediný na světě je celosilikonové, jo? Protože jsme museli během té výroby, vývoje vyvinout novou technologii, takže vlastně uvnitř jsou 3 motory, a jsou tam 3 módy a je to vlastně tak, že vždycky vrní buď všechny najednou, nebo taková vlna, nebo taková pulzace. No a měli jsme tam různý problémy při tom vývoji. Třeba se nám prostě ty motory prostě jako jsme jako testovali a byly v takových kapslích plastových a vždycky nějak, když se to zalo do toho silikonu, tak přestaly fungovat. A já jsem si říkala, to je blbý. A pak jsme zjistili, že musí být v kovových kapslích, jenomže ty prodávali jenom v takové maličký motorky, tak jsme to udělali s maličkýma motorkama a já jsem jako věděla, že to úplně nevrní, jak by mělo a nesla jsem to té Ali a říkám, hele, jako už to jako funguje, ty motory dobrý, jako technologicky to funguje, ale mám pocit, že to je slabý. No tak po týdnu ona mi řekla, hele, to ty lidi naštveš, musíš to udělat silnější. Takže jsme hledali další motory, pak jsme našli jako fakt jako silnější tohle a ty zase normálně bzučely jak vosa úplně. A já říkám, to je strašný. A takhle prostě řešíš rok takovýhle věci. A pak jsme našli ty naše, ty mají takový jako dobrý jako medový tón, takovej. A ono to fakt je důležitý, jako když si zapnete jako vibrátor, který bzučí, to hned vypnete, no. No a tak. Jak u zubaře třeba, to by bylo ale strašný. fakt, to mělo vysoký takovej tón, jako a to přišli ty kluci, to mi volal ten Honza, říká, hele, jako funguje to, ale má to hrozný zvuk. Já říkám, tak znova. A já tě teďka na chvilku přeruším, protože vibrátor obecně známo, že je především jako pro ženy, ale mě by zajímalo, jestli neplánuješ uvést na trh třeba vibrátor určený speciálně pro muže. A teď jako nemyslím pro muže, kteří tím budou obšťastňovat ženy, ale vyloženě pro muže. No, tak já většinou mám takovou odpověď, že pro muže dělám tramvaj. Teď ještě tu lanovku. No já právě to beru tak, že právě hodně těch pomůcek, i když třeba to je kalíšek, tak to prostě dělají muži. A já si myslím, že je dobrý, když to dělá holka, protože já to právě můžu vyzkoušet. A to pro ty muže zase nemůžu vyzkoušet, takže já vlastně tu značku směřuju, takže to je značka pro ženy, vibrátor samozřejmě se dá použít v páru. Říkala jsem si, že párový pomůcky by mě taky zajímaly, že to je taky fajn, ale do těch vyloženě jako pánských pomůcek bych asi nemám v plánu jít, z těch důvodů. Ještě se na chvíli zaseknu u menstruačního kalíčku, protože ty se obecně menstruaci hodně věnuješ i ve svém podcastu a obecně jsem viděl, že jsi hodně aktivní v rámci osvěty menstruace. A jak se vyvíjí kalíšek? Protože teďka čistě mužský pohled. Je to prostě kalíšek. A co se na tom dá udělat jinak? Dá. Právě, že mě fascinuje, že i na takhle malé věci se dá vyladit spoustu detailů. A já jsem kalíšek objevila asi před 12 lety a paradoxně ještě jsem o něm přemýšlela dřív, ještě jsem chodila do školy, ještě před těma pomůckama. A pak jsem se rozhodla, že budu dělat ty pomůcky a furt jsem měla v hlavě jako ten kalíšek, protože jsem hledala nějakou alternativu, právě, že už jsem si říkala, že už nechci tady používat to, co běžně je, protože mi to nevyhovovalo. A zjistila jsem, že existuje menstruační kalíšek. A tenkrát jsem se šla koupit do Country Lifeu, což to nikde jinde nebylo. A on byl takovej průhlednej, teď měl takovou šťopku, já jsem si ji měla nějak zastříhnout, pak strašně bylo nepříjemný. A úplně jsem si říkala, tyjo, to je strašně dobrý nápad, ale to je strašně blbě udělaný. A vlastně jsem xkrát si vždycky nějaký koupila a buď byl strašně tuhej, nebo když jsem si koupila měkkej, tak zase prostě neměl tu pevnost, takže prostě byl hrozně měkkej. Takže vlastně jaký ty detaily, že to má tady tu kuličku, má to takový sametový povrch. Neboj se toho, sáhni. Ne, já se ho nebojím, to je úplně v pohodě. A kalíšek, no.
No, ale udělala je jsem... krásnej, ale jak ale to nepoužívám, tak to... Že srandy byly, tak jsem udělala, potom máme takový u nás ve studiu, jsem udělala takový set ze skla právě na slivovici, víš? Tomu už bych rozuměl. Jo, to takový panák, který ho musíš dopít, nemůžeš ho položit. No, takže jsou tam fakt takový detaily úplně a pak vlastně řešíš s výrobcem přesně, že musí dosáhnout toho sametového povrchu, což není, vypadá to strašně jednoduše, ale bylo to vlastně strašně složitý, jako no. Věřím tomu, protože ty to vidíš jako designérka, ale já jakožto like, tak zatím nic nevidím, ale jak to povídáš, zní to poměrně hodně náročně. Já teďka zůstanu chvilku u té menstruace, jak už jsem říkal, ty se věnuješ poměrně hodně osvětě. Věnuješ se jí především proč? Protože i tenhle projekt je celý vlastně o cyklu ženy a menstruace je toho nedílnou součástí. Tak celá ta značka vlastně je o... Nechci říct o osvětě, ale o tom, že já jsem tenkrát, ta vize, ta myšlenka byla udělat, vlastně dostat design někam, kde není. A mě vlastně ta oblast vlastně toho erotického průmyslu přišla strašně vulgárně nehezká. A říkala jsem si, tyjo, ta intimita je tak důležitá vlastně pro život. A proč to vypadá takhle jako blbě, jo? A říkala jsem si, tyjo, tak to by fakt chtělo ty produkty udělat tak, aby jako ty lidi to chtěli to používat, chtěli to mít v šuplíku, jo, protože jak jsem tenkrát měla, jsem od někoho dostala takový hnusný vibrátor a já jsem fakt ho měla takhle úplně vzadu a vlastně jsem se ho vlastně úplně jako jsem měla k tomu odpor. Říkala jsem si, ne, to má být úplně jako v obráceně, že vlastně ten produkt má být tak hezký, jako jak je funkční a že ho vlastně ta žena bude chtít používat. A pak vlastně ten kalíšek mi přišel úplně skvělý doplněk, protože ta žena je přece jeden celek a vlastně ten průmysl to zase odděluje, že jsou prostě erotický pomůcky, že jo, tam pak jsou nějaký peříčka, pouta a tak dále, je to úplně takhle na nějaký straně a na té druhé straně pak jsou vlastně ty bioprodukty a prostě menstruační kalíšky. Já jsem si říkala, ta žena fakt, všechny ty cykly probíhají prostě v tom jednom těle, jedna duše, tak tou bdydu to má propojovat, takže vlastně mě to právě ten kalíšek přijde, že to tak jako dotvořil tu značku. No. O podcastu už jsem mluvil, já jsem si jako jen tak lehce proletěl 6 jeho dílů. Ono jich víc není. Máš plánu pokračovat? Mám, Přiznej akorát barvu. právě my jsme tenkrát to udělali, když ten kalíšek vznikl, přišlo mi to vlastně strašně fajn udělat to právě na ty série, protože se chci věnovat vždycky nějakému tématu a teď je to 6 dílů s našimi ambasadorkama, je tam vlastně i Petra Vrzáčková, paní doktorka, která mi pomáhala tady vlastně s vývojem kuliček. A pak je tam Toňa Grace, Adela Elbl, Petra Nesvačilová, to je strašně vtipný díl, teda doporučuju. A Miss Coolcat, Burleska a Terezie Kovalová. A protože mě vlastně přišlo zajímavý se ptát, protože si myslím, že skoro věřím tomu, že každá žena si pamatuje ten první okamžik jako té svý první menstruace, jo. A vlastně jsem si říkala, že to je vlastně dobrý i tohle téma otevřít, protože většinou se k tomu pojí různý jako i třeba situace. Mně se to stalo zrovna na školním výletě, že jo? to chceš. Náročný. Ale vlastně paradoxně jako to bylo skvělý, protože jsem tam měla svoji nejlepší kamarádku tenkrát a mám pocit, že jsem to jako psychicky nějak zvládla líp a přišlo mi to úplně vlastně v pohodě, možná líp, než by jsem byla někde třeba s rodičema jako nevím, na výletě nebo něco, jo? Že vlastně to je hrozně zajímavý, jakože, a vždycky, když se kamarádky nějaký zeptám, tak všichni se to hned vybaví a řeknou mi nějaký příběh. Takže jsou tam i takovýhle příběhy v tom podcastu. To je super námět. Ten podcast se jmenuje Přiznej barvu, je normálně veřejně k naslechnutí, takže kdybyste někdo chtěli, tak rozhodně doporučuji, protože já jsem říkám jenom pár to rychle proletělo, znělo to moc zajímavě. Takže dobrá práce a určitě v tom Děkujem. No mě vlastně paradoxně na ten podcast oslovil Martin Hůla, který dělal vlastně podcast Vinohradská 12. Začal úplně jako první tady s podcastama, tak jsem si říkala, tak to je fakt teda velký, když mě oslovil on, takže je to jako zvukově strašně příjemný, takže na Spotify to můžete najít.
Teďka malinko odbočím od intimních pomůcek. Ty už si tady několikrát zmínila lanovku. A to je, jak už jsem zmínil na začátku, jeden z těch tvých čerstvých úspěchů. Mimochodem ještě jednou gratuluji, protože budeš navrhovat novou lanovku na Petřín. A to je teda za mě obrovský mazec. Jak se s tomu dostala, jak se to podařilo, jakou máš z toho radost? No tak je to velký, no. Já vlastně vždycky si tak jako říkám, to bude ještě zajímavý. My jsme se přihlásili do té soutěže, byla vyhlášená soutěž o návrh lanovky na Petřín a přihlásilo se tam dost studií, pak vybrali na základě portfolií 5. No a my jsme tam byli vlastně, ještě jedno český studio tam bylo a pak tam byli samý velký zahraniční jako hráči, když to takhle řeknu. A je to teda, nevím, jestli vždycky jako říkám to, že to je neuvěřitelný, že o tom mluvím. A prostě se stalo to, že jsme to vyhráli, no. Takže už když byste ji chtěli vidět, tak když si zadáte lanovka na Petřín, tak ta studie první už je venku, to vlastně bylo v září 2022. A vlastně se na to moc těším, protože k ní mám fakt velký vztah, bydlím kousek vodní, takže jsem si to hrozně přála i kvůli tomu, protože ten náš návrh jako hodně navazuje na to, co tam je teď, že jsem nechtěla jít úplně do něčeho jako super moderního a spíš jsem chtěla, než aby ta lanovka byla vidět, aby bylo vidět z té lanovky. No a ještě tam je takový jeden prvek, který věřím tomu, že tam zůstane, protože ještě mě čeká, teď to bude tak jako rok a půl, možná 2 roky, úzká spolupráce s výrobcem. A v tom zadání bylo, že máme udělat nějakou interakci nějak mezi těma tam je to ten moment, kdy se ty vozy potkají a že máme udělat nějakou interakci nebo nějak světelně to pojmout a já jsem si říkala, já vůbec nechci tam nic přidávat, žádný další jako prvek, žádný světla navíc. No a pak nás napadla taková sranda, že když oni se tam potkají, tak ta jedna na tu druhou mrkne a ta druhá se jako zastydí a zčervená. Že tam jako moment jako lásky, že ten Petřín je prostě jako kopec lásky a hlavně to je dobrý v tom, že je jedno, v jakém voze budete, protože to zčervenání buď budete vy, že zčervenáte, nebo ten druhý vůz, takže si to můžete i tak jako tím predikovat, co se vám stane, jestli se do vás někdo zamiluje, nebo vy se zamilujete do někoho. No. To je skvělý nápad. A ještě by to mělo být tak, že nikdy nebudeš vědět, který ten vůz jako bude mrkat a který bude červenat. No. Vůbec se nedivím, že jsi to vyhrála a ten čas je strašně rychlej. Už nám pomalu jako mizí ten čas, který tam máme spolu vyhraničenej. Jaký jsi měla první pocit, který se dozvěděla, že jsi to vyhrála? No to bylo strašně rychlý, protože já jsem myslela, že bude ještě nějaký jako týden, tím to bude trvat. Já jsem tenkrát odjela, říkala, potřebuji dovolenou, odjela jsem si jako říkám, potřebuji chvilku klid a dozvěděla jsem se to asi 2 dny, co jsem byla, nebo den druhý. Takže já jsem tam pak začala hned, furt mě někdo volal a něco, takže jsem říkala, tak to jsem, teda bych se to dozvěděla radši za týden, ale mám strašnou radost. Takže jo, byla jsem, jako hrozně mě to překvapilo, jako. Já většinou, když se něco takového jako stane, nebo když dostanu nějakou cenu, tak já to vlastně v tu chvíli, neříkám, že tomu jako nevěřím, ale to takový, že mi to vždycky dochází ještě jako postupně a vlastně si toho strašně vážím, no. Jsem jako vím, že mě čeká hodně práce, ale těším se, až to bude jezdit, no. To je super, ještě jednou moc gratuluju. Jak už jsem říkal, ten čas je strašně rychlej. Já bych se chtěl zeptat, jestli vy někdo z publika máte na Anu nějakou otázku, protože se snažím vždycky aspoň 1-2 otázky tam narvat do té debaty. Nevidím žádnou ruku. Tak my jsme se ještě domluvali, že budeš mít chvilku možnost říct úplně, co chceš na konci dne až naší dnešní debaty. My jsme říkali, že scháníš někoho k sobě. Děkuji, že jsi do to ofisu. připomněl. Jo, já jsem si říkala, že využiju takovou věc, že tady jste. Protože jsem se rozhodla pro další krok. Máme studio na Letný a máme tam vlastně i showroom a od příštího měsíce přestěhu ateliér vlastně o patro vejš a dole bude prodejna, už to bude vlastně jenom v updedu a vlastně do té prodejny scháníme, já nevím, jak to nazvat, sales asistenta na prodejnu. Zní super. Člověka, který bude vlastně na prodejně a bude v hezkém prostředí a bude prodávat tyhle pěkné věci.
A máme strašně milý zákazníky, to musím říct, že je hrozně příjemný. Takže kdybyste o někom věděli, tak určitě neváhejte a na našich webovkách je celý ten inzerát, tak jsem si říkala, že takhle využiju situace. Já ještě si neodpustím jednu poslední otázku a pak už opravdu budeme muset končit. Ty jsi zmínila už párkrát trošku jako ostyk a teďka říkala, že máte samý super zákazníky. Přichází k vám lidi, kteří se třeba stydí, kteří se bojí, protože z mého pohledu erotika, intimita už tabu není. Ale věřím tomu, že tomu rozumíš o hodně víc, jak je to. Jsou ještě lidi pořád ostýchaví, bojí se? No tak pro mě už vůbec není tabu. Já jsem se otrkala ten první 2 roky, kdy jsem to dělala. Teď už mě to vlastně jako když se někdo stydí, tak já se tomu divím, ale vlastně je to hrozně hezký pozorovat, jak chodí různě lidi nakupovat. Mám z toho radost, někdy to je vlastně strašně vtipný. Někdy třeba je vidět, že přijde třeba kluk a teď bude dveří, že už je nabrýfovaný, hlásí, že chce červený, lehký kuličky a hrozně rád by zmizel. A pak zjistí, že tam je příjemný a pak úplně říká, no to bylo hrozně fajn tady. No je to vlastně sranda, je to vlastně hezký a fakt jako musím říct, že je tam, jako hrozně ráda to pozoruju, no, jakože, že to je určitě zajímavý to, je to podle mě jako jiný, než když člověk třeba prodává masně, no. Líp se to zakončit nemohla. Já ti strašně moc děkuju, že jsi tady byla. Bylo to opět moc fajn, aby si z toho mohl povídat do aleluja, ale bohužel ta hodina je vždycky strašně rychlá. Užívej života, vidím, že si ho užíváš na maximum, dělej pořád, co tě baví a co miluješ, protože díky tomu vznikají ve tvý režii krásné věci. Jsi krásná inspirace. Fakt si toho strašně moc vážím, že jsi tady byla, děkuju moc. Já moc krát děkuju a přeju krásný večer a hezkou zábavu. Dámy a pánové, Anna Marešová.